Ahoj, já vás vítám, já jsem Amy, budu točit s Maxem a ten teďka tu není, ten musel se odpojit, protože se mu to seklo. A budeme točit takový seriál, film, to už je na vás. Je to cesta, prostě cesta za Herobrinem nebo něco takového, ale tak asi nevím ten nápis. Ale tak to je jedno. Chtěla bych vám k tomu říct jenom takový detaily. Chtěla bych vás seznámit s postavami. Max, tak ten bude můj kámoš, s kterým jsme ztroskotali v letadle. No, prostě jsme spadli z letadla, se dá říct. Jsme prostě ztroskotali. A to... A já jsem ta holka prostě, no, ta jeho kámoška. A pak bude jeden diskusman a ten je dědek a tamhle to letí. A vrát se tam už tam je. A teď jsem Maxi. Maxi. Pojď sem, Maxi. No tak, můžeme začít. Klapka. Proč jsme museli zrovna ztroskotat my? Pane bože. Jo, dobrý den. Křičíte? Dobrý den. My jsme trošku spadli a ještě jsme ztroskotali. Bože, nestalo se vám nic. Ne, ale ztroskotali jsme trošku. No a můžu se vás na něco zeptat? Ano. Odkud jste? My jsme z New Yorku. Aha. A co tady pohledáváte? My jsme se... Jsme se vydali hledat Herobrina. Aha. Tak to jste na správné adrese, protože... Aha, já tady vlastně žádnou nemám. To je jedno. Džungli Potřebujete víme, že nějak to pomoct? Jo, No. potřebujeme jídlo a nějaký A potřebujeme ho najít, tohle Herobrina. Já jdu. Tak jo, pojďte dolů. Promiňte, že to mám tady taky jakoby moderní trošku. No to nevá. My jsme dost Dám zvyklí. někde V peníze. New Yorku jsou Tak všechno. počkat, já vám dám jídlo. Počkejte chvilinku. Můžu jenom nakouknout do téhle truhly, protože tam jídlo je tady. Nede? Já si vezmu to jídlo. Tak tady máš myšlenku. Tak, děkujeme vám moc. Děkujeme. A pomohlo byste nám najít, prosím vás, jako je to takové divné, že se ptám takového dědečka, ale jestli byste nám pomohl hledat toho Herobrina. Jo, počkejte chvilinku, já si jenom A vy víte asi, kde taky je ten Herobrine? Jo, asi jo. No, na mýho kámoše jednou unes ten Herobrine a já bych potřebovala aspoň se mu nějak pomstít, nebo jakoby se to dá tak říct. A tady tomu uneslo zase sestru. Jo, aha. Tak to je mi moc líto. Já vám ukážu, ale asi hledat musíte sami. Jo, protože já mám ty nějaký jakoby důležitý ty. Těch paučin se nevšímejte. A tady je co? Pan inspektor? Jednou mi Herobrine unesl mazlíčka, ale toho se nevšímejte. A vy jste mu říkal pan inspektor? Pane bože, ty nějaká věznice? Ale bože, co Vy o tomhle víte? O té věznici? Ne, nevím, to se objevilo tady teďka. Pane bože, co to je? Rozhodně No bože, vidíte to? Tady je monstrum nějaké. kostlivec nějaký. Živej to? Kostlivec. Jo. Radši mi ukažte to. Jo. A tam jich je asi víc, co? Těchhle monster, nebo co to je? Nevím. Pojďme se. Už jste ty tam dlouho Jo, nebyl? tam pořád dál. Ano? Tak to je trošku těžké. Ale dáš Tamhle jsou nějaký monstra, tamhle je něco hnědýho, nebo co, ale doufám, že se přesto přebojujete. Ano?
Tak jo. Já musím si něco vyřídit. Aha, tak co, půjdeme do toho? Tak, tak co budeme teda dělat? Teďka nás neslyší, protože se šeptáme, to je jasný. Tak hele, nezdá se ti ten chlap nějaký divnej? Ale já se ho ještě zeptám na brnění, čekej, hned jsem tu. Pane, Ano? nepůjčil Já jsem trošku odpočíval. byste nám prosím nějaké brnění? Já nevím, jestli tady nějaký mám. Aha. Já tady totiž, promiňte, ale já jsem tady koukala do té čestky a viděla jsem tam nějaký. Jo, do jaký? Tyhle. Tady je nějaký. Pane? Jste v pořádku? Ano. No, trošku pořád spím, ale jedno. Tak tady si to nějak rozdělte, třeba on bude mít teďka tady to. Aha, on má. Já mám jenom tohle a to je ještě úplně rozbité. Můžu se ještě kouknout do těch truhel? Prosím vás. Típněte to. Típně to. On zamázá plízvu. Jo. Jo a Filipe?